Takže čaute lidi, vítám vás u nového videa a dneska tu budeme hrát World of Tanks. Je to hra mýho dětství, jsem furt dítě, tak nevím co kátám a budeme to hrát. Doufám, se to načte. No, jestli se to načte. No uvidíme. Takže máme tu World of Tanks. Skvělé, World of Tanks. Jsem úplně rom. Mám tu World of Tanks, jdeme připojit. Mám tu World of Tanks. Takže se nám to načotlo a nemám tu tolik tanků, jako vidíte. Význačná vysoká tower. Nechci! Jste s tímto dohaj. Nemám jenom tyto tanky, tady vidíte, že mám zapnutý pás, který je nejlepší, ale jinak tady mám ještě tuto konky. Tam tu vedety. Tyto, mám tady třeba BDRG1B, tak dělí. Mám tady jenom tyhle tancky. Dneska budu. Jinak tady to LTPčko. To byl taky můj nejoblíbenější tank, teď už mám jinýho nejoblíbenějšího tanka, je to tady KV1, když BDRG1B je silnější, ale dneska si zahrajeme za začátečnickou PT2. Jdeme na to, Wii. Slyšíme si zvuk. Jinak už je 18:19, tudíž to natáčím hluboko večer. Což vám vadit nebude, ale já na to až tak nevidím. Ale furt hrát můžu. Máme to začátečníčky. Já jsem skoro nejsilnější, co je Gucci. Takže jdeme. Je Gucci, že se mi to neseká. Novinka. Co to tady všechno bouráš? Kretan. Když zajedou zase. To vezmu tady oklikou trošku další. Ty vole, oni do mě. Ne. Do háje střel. No tak nic. Tak do háje. Já jsem jim tam vyjel. To nebylo hezký. Takže my tady máme jako 8 proti 1. Oni tady do nich šijou, jako fakt. A teď si půjdeme zahrát za KV1, která mě začne dvojí. Jo, jak vy nemůžete vidět, ale já jo. Tak tady dole jsem ještě načítal Steam. Tady dole, takhle. Tak to mám ještě před chvilkou, jsem hrál Team Fortress. Team Fortress Part 3, myslím? 3, asi 3. A před ním jsem hrál ještě druhý part. Takže dneska jsem natočil docela pozitivně hodně videí. A já furt říkám takže prostě jdeme na to.
Až se nám to načte taky. Jsem takový malý pívík, jsem to pajzlík. Pajzlíček jsem to pajzlík. Dávejte pozor, když jste v bitvě. Přidržte. Jinak někdy jsem to stáhnul zadarmo, nevím, jestli to už je za peníze, ale já jsem to stáhnul zadarmo, někde to brácha vyhokoval. Dokážu na sebe. Nedokážu na sebe. Já mám silnější perdy než ty. Koukej, jaký mám já. Jsem to zamířil. Já mám takovýhle prdy. Jsou docela velký prdy na toho prdaka ve jednu asku. To není prd! Nějaký tančík. Schořelý. Bombardéři? Ano, bombardéři. Tohle War Thunder. Je jeden. Schovanec do keře. Jo, radši jsem se schoval do keře, což bylo dobrý. Dobře. Dobrý. Pomoc spojencům. Já tady nic nedělám. No do háje. Jsem si toho nevšimnul. Tam bych neměl jet. Ale my vyhráváme. Já to vezmu zpátky. A jdu prostředkem. Šmarja, kudy to jedu? Je tak vracím úplně. No vidíme. No tak, ale mám to zalagovaný jako prasátko. Takže to nějak zvládnu. Snad. Kde jste? Blizáři. Bombardéři. Oh yeah. Tak nic. Krou byl vyřízen. Are you fucking that evil bastard? To jsem neměl dělat. No to jsem neměl dělat já. Protože toto je absolutně přítel, který se nedá skrotit. No do háje. Do guis. Jo. Dá se skolit. Yeah. A tam ještě Edr.
to je stíhač. Tak my tu počkáme se sekavým prostorkem. Jo, takže toto video budu muset končit. A čau vás. Waša. Ne, waša. To je pozdrav někoho jiného, ale pea.